Ne. Takže děkuji Lukášovi za uvedení. Tam teda toho moc nebude, většinu budu říkat, když něco budu ukazovat, tak vám ještě tak řeknu, nebo pochopíte, že něco se tam děje, tak se můžete podívat na plátno. Název té prezentace jsem měl, že i PHP může vypadat dobře, ale bych to zahájil ještě trošičku jinak. Jak udělat PHP, jak vytvořit PHP projekt, aby od začátku vypadal trošičku nějak k světu a dalo se s ním dobře pracovat. Hodněkrát byly různé přednášky na téma Composer, jak to funguje, že to nějaké závislosti stahuje k PHP. A byla to celkem nuda, nikdy jsem nevěděl, k čemu to použít. Nějak reálně v praxi, když si chci napsat pro sebe nějaký skriptík nebo jednoduchý web, neměl jsem nikdy tu potřebu. Nicméně já s tím začnu, konečně jsem pochopil, k čemu to je dobré. Nemusím vůbec nic využívat z nějakých PHP knihoven, které budu potřebovat k práci, ale je plno různých nástrojů, které mi pomůžou s tím PHP pracovat líp. Takže už jenom k tomu jsem začal používat Composer. A ty nástroje si právě představíme, jak například, aby ten kód jsem viděl, že já to zvětším. Tak. A tam ještě nemusí, tam nic není. Jo, takže je tam x nástrojů, které kontrolují, jestli ten kód je správně, jestli ho máte pěkně napsaný a jestli všechno funguje. Jo. Takže jak funguje Composer, nějak vysvětlovat nebudu. Ty nástroje. Další, k čemu je super Composer, je, když chcete mít nějaký autoloading, tak nemusíte vymýšlet nic vlastního, nebo tam opět zase něco dávat. Composer se o to postará za vás. Jsou nějaké standardy, které načítají sami, takže ten nějaký autoload, PC04, všechno to bude fungovat, takže nemusíte se starat o nějaké require, wants, include a tak dále. Bude to dělat za vás ten nástroj. Takže to je další super věc, k čemu je ten Composer dobrý. A poslední věc, dokáže spouštět nějaké věci, potom se všechno stáhne, takže třeba vytvořit konfiguraci. Existuje nějaký nástroj, který za vás vytváří automaticky konfiguraci třeba k připojení databázy a tak dále, takže se o to nemusíte starat. No, k těm jednotlivým nástrojům vycházel třeba nastavení té konfigurace. Já si tady smažu svůj config u nějaké ukázkové aplikace, kterou jsem ukázal. Jo, a smazal jsem si něco. Tak, něco spustím a ono se mi to zeptá dole, nevím, jestli to jde vidět, ono to je rozmazané, dbhost, localhost, super, ten chci, db username, root, taky sedí, password, tak dám nějaký, třeba takhle, db name, demo, super, něco to dál udělalo, to si projdeme za chvilku. Každopádně nastavil jsem si všechno něco sám, všechno to fungovalo a automat ten soubor, který jsem smazal, se mi vytvořil. Super. Dál, nenapsal jsem ani řádek kódu a už to za mě něco dělá, takže se nemusím postarat o nějakou konfiguraci. Když spustím podruhé ten příkaz magický, který jsem předtím spustil, už se mě to na to neptá, protože ví, že ta konfigurace už tam je. Takže pokaždé, když si to někde stáhnu, tak se mě to jenom zeptá to, co nemá a je to. Takže to je k tomu, k čemu se dá ještě dál používat. Další z nástrojů je lint. Mnozí asi znáte PHP lint. Kontroluje, jestli PHP skripty neobsahují nějakou syntax, nebo jo, většinou syntax errory ještě kontroluje, jestli třeba není duplicitní název metody a tak dále. Takže jako příklad bych uvedl, tady mám nějakou už ukázku, nějakou třídu. Jo. Takže tady třeba způsobím nějaký syntax error. A se spustím magický příkaz, za chvilku ho vysvětlím. Udělá to chybu, takže vím, že ta aplikace nefunguje. Super, i na projekt, který si dělám sám pro sebe, je super tohle to vědět. No, opravím chybu, spustím, jede to. To je pořád ještě začátek. A co to je za ten magický příkaz, který tady pořád pouštím? Fink. To je taky nějaký nástroj, který se mi stáhl automaticky přes Composer. A jde pomocí něho spouštět různé sady úkolů, třeba právě stáhni mi všechno, co potřebuju. Zkontrolujme, jestli ten zdrojový kód funguje nebo ne. Spustme testy. Spustme, jestli splňuje všechny standardy. Je to strašně krásný nástroj. A ve výsledku vypadá, jenom ukážu, nějak tahle z jeho nějaká konfigurace. Je to v XML souboru. Jo, takže třeba ten lint. Tady mám nějaký target PHP lint. A on mi spustí na příkazové řádce něco a ono mi to právě zkontroluje, jestli to všechno funguje. Jakmile ten příkaz selže, tak nic dál se neprovádí a upozorní mě to červenou hláškou. Takže k tomuhle tomu to je super.
Bez nějakého, když tam nenapíšu vůbec nic, tak tady se nadefinuje nějaké akce, takže třeba mám defaultní build, ten právě spustí Composer, takže stáhne všechno nového, něco zaktualizuje, zkontroluje mi ty zdrojáky, tady PHP lint, tak. Zkontroluje zdrojáky, jestli obsahují chybu nebo ne, a plus ještě další nějaké věci na kontrolu standardu a spustí testy. Takže to je k tomu nástroji Fink. Dál tady máme, jo třeba, já jsem mluvil, já jsem se tomu nepřipravoval. Další z těch příkazů tady je PHP CS. To je úplně kouzelný nástroj, jmenuje se PHP Code Sniffer a kontroluje, jestli programátor dodržuje všechny zásady. Já i když píšu svůj zdroják, tak chci, aby vypadal pěkně, protože se k němu někdy budu zřejmě vracet. A i kdyby ne, tak se v něm daleko líp orientuje. Ten nástroj to hlídá většinu věcí za mě. Má taky nějaké nastavení, těch nastavení je strašně moc. Jo, jenom pro ukázku, já jsem si tady už nějaké vytvořil, tam to fakt hodně, se zvětším. Jo, je to hodně. Naštěstí to má všechno dokumentaci. Jo, tady jsou popsané všechny ty pravidla, jdou rozkliknout potom, takže... Je jich fakt hodně. Jo. Nebudu je projíždět. Každopádně já jsem si už vytvořil nějaké svoje pravidla, které chci, abych dodržoval, takže třeba chci používat tabulátory místo mezer, pro mě nemusí začínat malými písmeny a tak dále. Jako ukázku, když spustím teď ten Fink, tak vidíte, že probíhá, všechno je v pořádku, ale pokud někde v kódu vezmu třeba metodu run, přejmenuji, že bude velkým R, což prostě nechci ve svém kódu, aby takhle bylo, pustím, selže. Napíše mi to, v kterém souboru, takže tady nějaký bootstrap PHP, na řádku 18, jaká chyba. Takže mě upozorňuje. Těch pravidel je strašně hodně od toho, jak odsazovat, jaké konstrukce nepoužívat, že třeba nesmíte nikde používat eval a tak dále. Takže k tomu to je super. Vlastní pravidla jdou taky přidávat. Je to trošičku komplikovanější, ale jde to. Tady je ukázka třeba, že nesmí být žádný komentář, který obsahuje to do, takže prostě tam nemůžete nechat nic rozdělaného. Jo, třeba u vlastních projektů bych si to tam nechal, protože občas prostě to do tam dám, ale rozhodně, pokud už bych něco dával do produkce, to tam nechci. Jo, takže taková manší ukázka, jdou psát i vlastní teda. Slyšel jsem, že třeba v některých firmách zavádí, kde používají tenhle ten nástroj, že pokud někdo nedodržuje nějaký standard a porušil třeba už po třetí, tak si na to musí napsat právě vlastní pravidlo. A vzhledem tomu, že u toho stráví jeden, dva večery, když je to něco složitějšího, tak si to člověk rozmyslí, jestli tu chybu bude dělat nebo ne. Takže tohle to třeba funguje. Kromě toho Code Snifferu existuje podobný nástroj hodně, a to je Mess Detector. Ten dělá něco podobného, ale to už kontroluje víc i kontext trošičku a soubor jako takový, takže například délku metod, délku tříd, a teď mi nenapadá nic dalšího, se podívám. Jo, tady ukázka těch pravidel z Mess Detektoru. Jo, takže třeba jde vidět, tohle je pravidlo pro maximální délku metody. Je tady nějaké třeba nastavený ten threshold na 51, takže jakmile budete mít 51 a více znaků, tak vám to zase zařve. S tím, že takové lepší věci už to umí, třeba umí to počítat cyklomatickou komplexitu. To je něco o tom, jak je ta metoda složitá, takže je to moc složité, rozděl to, zjednoduš to, rozděl to do další třídy a tak dále. Jo, takže těch věcí to umí poměrně hodně, takže to je taky strašně užitečný nástroj a už dělá takovou trošku komplexnější analýzu toho kódu. Takže tam taky tam jdou psát vlastní nějaké pravidla. Občas ty pravidla chcete porušovat, protože pokud máte nějaký objekt, který prostě toho shromažďuje hodně, typicky třeba u nás v e-shopu objednávka, tak ta obsahuje strašně moc údajů a ta třída, prostě, která to bude zaštiťovat, je strašně velká, ale nemá smysl nějak rozdělovat do více, tak jsou tam anotace nebo PHP komentáře, které potlačí nějaké pravidlo. Takže v tu chvíli můžete porušit i třeba délku té třídy a v pohodě to projde. V týmu samozřejmě by měl víceméně ten programátor zdůvodnit, proč tam tu výjimku dal, aby to nemohl jen tak prostě si tam flákat výjimky a vlastně ty pravidla by byly úplně k ničemu. Takže to je k tomu nástroji. No a poslední nástroj, tam mám PHP Unit, kdo testuje, ví, o čem je řeč.
Takže více, aby ten kód nějak byl otestovaný, aby jsme věděli, že jakž takž funguje. Neříkám, že funguje úplně stoprocentně, ale většina toho, co jsme napsali, už funguje. Tak a celé bych to nějak zhrnul tak, že já jsem si právě už třeba pro svoje projekty vytvořil, tady to nejde vidět, já to bohužel neumím zvětšit. Možná bych udělal paint screen. Moment. Jo, tady vlevo, to je takové trošku škaredě zvětšené. Tak jsem si vytvořil nějaký svůj, jak kdyby projekt prázdný, který neobsahuje vůbec nic, ale kdykoliv, když tu začíná nějakou aplikaci, tak se ho skopíruju, mám tam všechny ty nástroje a vím, že budu prostě, už nemusím si nastavovat žádné testy, mám tady složku s testama, takže tam bude hledat všechny třídy s testama, bude o tam tuď spouštět. A mám tady nějaký bootstrap, nějaký public, jsou tady právě nastavené všechny ty pravidla, nějaký ten code sniffer a tak dále. Takže všechno to je v tom jednom balíčku a můžu to kdykoliv začít používat. I kdybych tam chtěl napsat nějakou jednoduchou třídu pro třeba násobení, což jsem si tady právě napsal, nějakou mat, operation, super. Mám tady nějaké násobení, super. Jo, takže něco takového, Lens. Je to úplně jednoduchá třída, už jsem si k ní mohl napsat test. A vím, že všechno mi to funguje, nemusím se starat o to nic kolem. Takže pokud chcete dělat nějaký projekt, je dobré si něco takového nastavit. Já třeba klidně ten projekt můžu nazdílet, takže kdyby někdo měl zájem potom po prezentaci, to když tak hodím na GitHub, takže není problém. Když potom budete chtít v aplikaci třeba odesílat e-maily, tak si v Composeru dáte jenom nějaký balíček, třeba SwiftMail pro odesílání e-mailů. Můžete kdykoliv v aplikaci začít odesílat e-maily a nemusíte řešit nic kolem. Takže to je takový prostě dobrý základ, když chcete vůbec nějaký projekt začít dělat, tak mít něco takového nachystaného. Jo, když děláte pro sebe, když děláte ve firmě, tak aspoň některý z těch nástrojů třeba protlačit, už jenom proto, jestli ten PHP kód obsahuje nějakou chybu nebo ne. Takže asi takhle. A to je z mojí strany všechno, jestli máte někdo nějaké dotazy. Já si chtěl zeptat, jestli jsi předtím, než jsi začal dělat tady ten svůj balíček, ten startovací, jestli jsi hledal nějaký už hotový řešení? Určitě jsou. Tady ten kompouzer, potom to ne. Ne, já jsem si to dělal sám s tím, že třeba pro ten code sniffer, to jsem tady neukázal, existují stránky, abyste všechny ty pravidla nemuseli hledat v dokumentaci, kde máte takové třeba jenom chci, aby nemohlo existovat třída se stejným názvem. Jo, takže stránka, to je tam. A jenom tady si zaškrtnu, co všechno chci za pravidla. On tady vpravo to normálně generuje, ale jakož jsme bez internetu, tak ten JavaScript nevím, proč nefunguje. Každopádně, tady máte pravidla, co všechno třeba, že nesmí být komentáře, to do, fix me a podobně. Takže třeba tohle to už generuje sama, ale přímo nějaký devstack, nebo jak to nazvat, že by už někdo měl hotový, já jsem si to od něho skopíroval, to bohužel nemám. A na druhou stranu každý ty pravidla třeba má úplně individuální a je třeba se tím nějak neúplně striktně řídit. Třeba nám příklad, chcete používat, aby stringy byly jenom v jednoduchých uvozovkách a ne v dvojitých, ale potom zjistíte, že sice jo, je to super, a když budete psát SQL dotazy, tak vás to začne strašně omezovat a v tu chvíli je dobré to pravidlo odstranit. Jo, že nemá smysl ho tam mít, takže už v těch pravidlech ho třeba nemám. Ale přímo něco hotového to ne. Než balíček těch pravidel, jako balíček ne. Pro strukturu toho projektu. Tak tu strukturu, ono tam vlastně ta strukturální není, tam je jenom více méně fakt jedna app, kde si nahážu všechny věci, co chci. Ale jinak tohle nemám. Ještě jedna věc v tom Composeru, když máš require a require dev, tak mě zajímalo dost. Require dev se ti stahuje jenom v developer režimu nebo environmentu, s tím, že to jde z příkazové řádky, když se to instaluje, to dělá ten thing už za tebe taky, tak mu jde říct, asi má stáhnout věci pro produkci nebo pro development. Takže typicky v developmentu tam máš nějaký ladící nástroj a tak dále, přesně. Jo, s tím, že ještě co bych dodal v tom Composeru, co se mi strašně, no, ne v Composeru, obecně u těch nástrojů, u toho CodeSnifferu i u MezeDetectoru jsem už objevil nějaké chyby, nahlásil jsem je autorům a do dvou dnů je opravili, takže celkem tam i pružně reagují, respektive chyby. Nepodporoval to PHP 5.5, poslal jsem jim to do dvou dnů, to opravili. Takže i celkem pružně reagují na ty změny, které jsou. Ještě někde nějaký dotaz? Které z těchto nástrojů si ti povedlo protlačit do NetDevela? Nevím, jestli to můžu říct. Proč by
A prakticky všechny. Prakticky? Jo, prakticky všechny. A hlavně tohle to můžeš používat třeba jenom pro sebe. Ty můžeš tam třeba dát složky, které to má kontrolovat a zbytek složek to má ignorovat. Takže ty můžeš více pro svoji práci, kterou děláš, to používat a nikdo jiný o tom ani nemusí vědět. Ale prakticky používáme teď všechno. To všechno se dá komitovat na Git. Jo, takže je to jakoby, ta konfigurace může být součástí té aplikace? Součástí toho projektu přímo. Každý projekt to má svoje, to samé. Těch balíčků od Composeru taky prostě víš, kterou verzi zrovna se používá na tom daném projektu a tu má, takže je to všechno součástí toho projektu. Mě by třeba zajímalo, jestli se nedají některé ty věci vytáhnout z toho jako kdyby balíku ven a strčit to třeba do editoru textu, že některé věci by to mohlo kontrolovat hned, když je píšeš a tím pádem by to mohlo ušetřit tu práci, když to potom spouštíš a ono to není nějakou triviální chybu, třeba ten to-do nebo něco takového, jo. Tak je to zbytečné. Hodně věcí už kontrolují přímo ty IDčka, ale já celkově narážím, že ty IDčka jsou strašně hloupé. I NetBeans, který jsem miloval, začínám po posledních měsících nenávidět, protože věci, které mi třeba přijde normální, když chci vytvořit nějaký konstruktor třídy, tak si ho nechám vygenerovat, super, ale on mi k němu nedá prostě to public a nejde to nikdy nastavit. Jo, a že prostě to IDčko prostě samo neřeší hodně problémů a nejde to nějak nastavit. Ale co je třeba dobré, já jsem se snažil právě ty sniffy nastavit tak, ty pravidla, že... Už mám končit, a to ještě dopovím. Jsem se snažil nastavit tak, že když máš třeba v NetBeans automatické formátování textu nebo kódu, tak když nechám se automaticky sformátovat, takže většina těch pravidel je v tu chvíli splněna. Jo, takže takhle. Tak možná ještě někdo poslední otázku? Když tak můžeme klidně potom... Zkoušel nějaký JavaScript? Je tam taky přímo... Ne, tady v tomhle tom není. Ne, zkoušel jsem, ale je to v jiném nástroji. A mám pocit, že to má asety od Senzio Labs, mají JSLint třeba. Takže. Jednou jsem si ho spustil, jestli to funguje. Fungovalo, ale neslyšel jsem na to dobré ohlasy, že to nedokáže kontrolovat některé věci, takže jsem řekl, že to je takové v tuhle chvíli asi zbytečné. Pro mě. To všechno. Tak tím pádem... Tak tím pádem je to všechno. Yep. Tak děkujeme třeba za přednášku.